Ahoj lidi, tady Erol a vítám vás u dalšího dílu Guild of Dungeoneering. A jak tady koukám, tak nám zbývá posledních pár zlatáčků, abychom si mohli zase rozšířit guildu. A já bych si rád tady odemkl toho Barbara Konana. A to znamená, že budeme muset jít zase tady někde do toho. Successful, to už jsme dodělali. Takže budeme se buď muset vydat tady na Minotaura, nebo tady na Mimika, nebo Mimiku, nevím. Jak je to? Je to mužský nebo ženský ten rod? Nevím. Ten Mimik nebo ta Mimika? Těžko říct. A je to v celku jedno. Takže... Wow. Počkej. Defeat Minotaur. Tak to možná půjdeme jiným směrem než ten Minotaur, jo? Tak. A nejdřív se budeme muset trošku na to naskillovat a vyekvipovat. A jo, to je unblockable, takže oj. Dostaneš dvě rány. Tak, tohle můžu zblokovat, je super, dostane spajky. A ránu, bezva a teďka už ho snadno dorazíme. Discard mi nevadí, hlavně, že je po kryse. Tak. A co si mám vzít? Já bych vzal tu korunku asi. Aspoň budeme mít nějaký heal. To se vždycky hodí. A Minotaur jde po nás. Ale on jde o dvě políčka a já jdu jenom o jedno políčko. Což není úplně ideální, že jo? To znamená, že mě brzo dožene. Tak to asi nemá moc na výběr, co? Takže jdeme na skeletona. Musím se pokusit aspoň trošku ještě vyskylovat. Wow, ten do toho jde pěkně z ostra. Aspoň jedno zablokuju. Když už ne obě. Headblow, tak to bych mohl zablokovat tady toto, šup, a doplnit healthy, a dáme oj, obyčejný oj, tak, a dvě rány a blokuje, tak já mu dám unblockable, který nezablokuje, tak, jo, to bych mohl zblokovat, dostane spajky, tak, a co tam máš dál? Anger, tak to můžu taky zblokovat a zabije se sám. Já mu dám ještě spajky na dorážku, bez vám. A... Plus dva healthy. Nebo tady mindstrikey. Já vezmu asi tady toto. Bude snad nejlepší. On jde zase o dvě políčka, že? Tak tady. A zdrháme. Já jsem level 3, tak si tady dáme toho škorpiona. A doufám teda, že ho zvládnu. A v příštím kole mě asi napadne, takže mi nic lepšího nezbývá. Wow, tak to vyšlo úplně krásně. Takže to zblokuju tímhle. Tak, a dostane spajky, bezva. Tak, to zblokujeme. Máme to bez diskartu, ještě se spajkem, to se taky vidí. Charge, no, tak to aspoň toto vyhýlujem. Tak, oj. Headblow, no, tak to nezblokuju a diskartnu. Tak doufám, že diskartnu tam ten. Ne, nediskartnu, dobrý. Já jsem chtěl diskartnout. Jo, to je unblockable, že jo. Takže to nemá cenu blokovat. Ale tohle už má cenu blokovat. A dostane spajky. Bezva. A já bych teďka potřeboval, no, třeba oj. Tak, a teďka doufat, že nedá... dá, tyjo. Naštěstí můžu jedno zblokovat. A bite. A já umřu. Wow, co se stalo? Nevím, ale umřel jsem. Tak to nevyšlo. Wow, ty jo.
Ty jo, tak dokonce toto proběhl od minule nějaký update, takže mám teďka nějaké lepší statistiky. Máme tady Gia, ale máme dost zleťáku na to, abychom expandnuli guildu, takže já si tady postavím toto. A jo, tak dostaneme Barbariana. A můžeme se vydat. Vydáme se zase na to Minotaura. Jaka už ho třeba zvládnem, co já vím. Podle toho, jestli dostaneme. Dobrý, nedostaneme. Jsem chtěl říct, jestli dostaneme správnou zatáčku. A já jsem nedostal správnou zatáčku, tak nevím, jestli mu to zvládnu zdrhnout. Nebo zdrhnout mu zvládnu, ale chtěl jsem tu fontánku sebrat, ale to asi nezvládnu. Protože když to zahnu zpátky, wow, ty jo, já mám takový drsný tyto. Ale to mi všechno ubírá srdíčka, to není úplně nejlepší. Tak ho zkusíme domlátit takhle, pořádně rychlovku. No, Hault, dostane tři rány a je po něm. Wow. Takže budu potřebovat něco, co buffuje healthy asi, že? Takže vezmeme tady tu helmu. Protože teďka budu používat healthy jak suroviny. Budu spotřební materiál takový, dalo by se říct. A tak, skeletona, dáme skeletona, tak. Ježíš Maria, on jde na něj? Proč jde na něj? Měl jít na skeletona. Wow. Tak jo, no. Tak ten to vyřešil, chlapec. Death Wish. Wow. Pory, pory. Co to je? Tyjo, tady to. You gain withstand for two rounds. A co to umí withstand? Cannot go below. Jo, this turn or next. Jo, to je dobré, to je dobré. Takže pošleme mu masírku asi, no. Jedno zablokuje, ale tři dostane. Ještě má decay, oh. Takže headbutt a slam, jo. A já dostávám teda taky slušnou masírku. Ale vypadá to, že ho dostanu. Jo, no. Tak, tady dám overpower. Tak. A přežili jsme to s jedním healthem. Wow, ty, tak jsem to nakonec dokázal. Ten barbar. Barbar je docela drsný typek, ten se toho fakt nebojí. Jde do toho po hlavě. Tak, to nemůžu teďka expandovat, to stojí zase 5 kilo. A já možná koupím tady toto nakonec. Sice tam nebude nic jako něco úžasného, ale tak zase je to nějaký loot navíc. Ale tady toto třeba přidává health. Tak to by se mohlo taky hodit v nejhorším. Tak, teďka se nám toto. Defeat the Black Knight. Tak otázka, jestli zkusíme Black Knighta, nebo jestli zkusíme tu mimiku teďka. Uvidíme, jak to dopadne. Takže se vydáme tímhle směrem a hodíme tam imp. Ne, nehodíme impa, hodíme Spidera. Spider je jednodušší. Protože je křehký, tudíž dostává víc physical damage, že jo? Takže toho zmastíme, tyjo, řekl bych skoro jednou ranou. No, tak ne úplně jednou ranou, ale. Tak. Tak, masírka. Tak dvěma ranama. Tak, šup. No, jsem mohl dát overpower, ale to je celkem jedno. Tak. Jen dostal teda pořádnou masáž. Level up. Štít bych mohl vzít, ne? Vezmeme štít. Teď se můžeme taky bránit, máme sami takové brutální útoky. Tak jo, Mimika se pohybuje taky o dvě políčka zas. Tak, já jdu tady na malou mimiku. Tak, šup. Počkej, jak to šlo o jedno políčko? Proč nešel taky o dvě?
je zrada. Já jsem ještě nějak nezjistil, kdy můžou jít o dvě polička a kdy nemůžou jít o dvě polička. Já jsem zjistil, že někdy jako to normálně projdou. Tak nevím, teď dáme banditu, to já doufám, že jako až zmastím tu mimiku, tak budu na třetím. Měl bych být. Tak, headbutt. Kdybych... Ne, půjdem do toho zostra. Tak, anger. Jo, dobrý. A dostaneš dvě rány. A seš mrtvá potvoro. Tak, to je dobrý. Level up. Vezmeme... Klapku vezmeme. Vezmeme tady toto. Tak. Staneme nějaký bonusový zlaťáčky. Mimika už je nám v patách, teda těžce. Šup, šup. A já půjdu o jedno, takže to ještě bych měl přežít. Ale tady dál už nezdrhnu, že? Tak. Tam máme další fontánku. To je fajn. Sejmeme El Bandita. To je unblockable, takže... Takže ho zmasírujeme. Tak. Tak. Strike. Máme assault. Tak. Wow. Tak tady toto všechno zblokujeme. Dobrý. A... Ty mi dáš dvě rány. Já ti dám dvě rány. Tak. Přežil jsem, jedeme dál. Level up. Tyjo, tady tenhle leveluje teda úplně brutálně. Slice. Minus jedno HPčko a ztratím UH. A tady dostanu jedno HPčko. Takže s HPčkama na tom budu stejně. A přijdu o UH. Tady toto vypadá dobře, ale... Vezmem Sworda. Tak. Nějaký další zlaťáčky. Mimika jde těžce po nás. A já bych potřeboval... Tady. Jo. A hodíme si tam Beraula třeba. A jo, tak. Hodíme. Ať dostaneme ještě nějaký loot. A jsme ready. Dostaneme fontánku, takže bychom měli mít nějakou jistou výhodu. Tak to... Zblokuju, že? Takže smula. Klo. Tak já tě slemnu. Takže já ztrácím rapidně srdíčka, ale... To možná zblokuju. Sice jako je to takový těžký overkill. Ale to se dá dělat. A sound. Tak a mám tady tu vychytávku. Sakryště. No to bych nechtěl přijít. A zabijem ho, že jo. Tak. Já tady přemýšlím o blbostech a přitom to můžu snadno zabít. Tak to půjdu asi do toho. Jo, jdu do toho. Tak. Tady to vypadá tvrdácky. Staneme diamondy, dostali jsme fontánku, sice nevím, co dělá, ale asi to za chvilku zjistím. Tak, fontánus. No strength battle and size increase by 2. This fight. Start. Jo, Battlehand. Jo, že mám tolik těch. To je dobrý, hele, to je dobrý. A... Já bych si mohl... No, tak půjdeme do něj stejně zostra, jak jde on do nás. Za začátku. Wow, on dostává ještě nějaký brutální tyto. Hele. Tak můžeme... Jo, to je unblockable. Takže to nemůžeme. Ale můžu si obnovit dvě srdíčka. To se bude hodit. Tak. To bych možná i zblokoval. Ať se trošku srovnáme. Slice.
Slice nemohu. Tak. A teďka, jo, charge. Takže dáme overpower a vyhráli jsme. To je dobrý, to se mi líbí. Wow, level up. A tady ten přehled se mi taky líbí, to je pěkný. Tyjo, 150 goldů jsem za to dostal, to je drsný. To je drsný. A teď jestli to utratím tady za tohle. Já se na to asi vykašlu. Holy Arcane Growth. Crash Stupidity Growth. Ne, to nebudu utrácet. Našetřím radši tady. Nevím, jestli na talisman. Co to umí? You require more gold to purchase. Jo, tady to je, aha. Physical damage in battle, jo, plus jedna ke každému physical damage v battle. A tady mám vlastně plus jedna jenom k prvním dvěma. Jo. A tady to je... Každému, dobrý. A nebo tady to, tak tohle vypadá drsně, ty. Tady vypadá všechno drsně. Já budu šetřit tady na tohle. Tak. Podíváme se na to. Tady se nám ještě nic neotevřelo? Ne, čeče. Tak, asi nám nezbývá nic jiného, než tady vyrazit na Black Knighta. Tak, to je něco pro fanoušky Monty Pythonu, jo. Jako já, jak jsem viděl Black Knight, tak mě to hned první, co mě napadlo, že jo, ale jak člověk si nemůže být nikdy jistý. Ale když vidím ty, jak nemá ty ruce, tak je to ten správný Black Knight. Tak, a jdeme tvrdě do něj, do. To je masáž. Tak já teď nemusím vůbec nic dělat, on se zabije sám. Tak, ještě dostane další dvě rány. Je celkem drsnej. No. Tak, vezmeme žaketku. Jo, to je úplně to samý, že jo? Plus jedna. No, vezmeme tu helmu. Myslím, že na body je tam i toto. Nějaké lepší věci. Tak, to bychom mohli dát takhle a... Tady hodím, počkej, ne, Elbandy to je trojka. Mimiku potřebujeme, tak. Mimiku, šup tam. Tak. Jo, za 7 kol, já jsem to teďka nějak nesledoval. Ale určitě se k němu dostaneme, neboj, já nehodlám nikam utíkat, nebo tak. Assault Slam. Come on and slam. Tak. Howl. A je po něm, že jo. Tak. Tak. Dva. Level up, jedno HPčko. Asi vezmeme tady pořádnou šavlu. Ať se s tím nepářem. Tak, tady přišla úplně ideální křižovatka. Po cestě, je, tady máme jenom sami nějaký tyto. Tak tady přihodíme ještě skeletona třeba. Máme sami takový slabčáky. By neměl být problém zmasírovat. Jo, to je versus unblockable. Takže unblockable nemám. Ale kdyby náhodou vytáhl, tak... Jo, headbutt. On jde 3, o jedno přijde, takže mě stačí dát dvě rány, jo, tak... A po něm. Tak, rychlovka. Že bych vzal, vezmeme Mage Robu, sice budu vypadat jak blbec, jak v noční košili, ale nemůžu mít všechno, hele, škorpion, tak tady vidíme škorpiona a jo, to já potřebuju rovnou tuto cestičku, kterou tady nemám, tak buď příště, nebo se budu muset takový kus vrátit. Strike. Tak, slam.
Tak, co ti můžu províst? Jo. Ty mám nový srdíčka, tak já si vezmu v tom. Kartu navíc, to se bude hodit. Bite, takže já tě haulnu. Tak, on mi dává dvě rány. Mě by se hodilo tady toto. A sakra. To nemá unblockable. Tak jo, teď to musím zblokovat, ale abych se zachránil. A teď jsem mrtvej, co? Tak vypadá. Jo, no, jsem mrtvej, takže to se nepovedlo. Budem muset dát ještě jednou. Co se dá dělat? Málo kdy se to povede na poprvé. A tím samozřejmě myslím tady proskoumávání dungeonů a tak vůbec. Takže, kam se vydáme? Vydáme se tady a Fire Impa. Moc na výběr nemáme. Jenom Fire Impy sami. Takže jdeme do něj. Tak, on si uchá, takže to je jednoduché řešení potom. Tak, no, ještě jsem ho mohl zblokovat, ale tak to je fuk. Takže levelá HPčko, berem sekeru. A jo, ty mi do toho zaskecáš, takže koridor, vezmem skeletona nějaký zlaťáčky. Ať máme na nový botičky a takové ty věci. Jo, tak to nezblokuju, takže bohužel. Byli to, dostaneš masírku. A ještě wow. Tak a nic jiného mi nezbývá. Moc na výběr nemám, jo, takže jsi mrtvej. Takže level up. Wow. Kdybych vzal ten Swift, vezmem Swift. To se hodí, až zas budeme mít na mále, tak aspoň máme možnost jet první. A super, no, tak. Ty zase nevyšly ty. Nevyšly chodbičky, takže k té truhle se zatím nedostanu. Takže pěkně napitel. Ale s tím hold nic nenadělám. Tak, Swifta si nechám na horší časy, na dorážku. Když bude nejhůř. Slice. Ještě tady mám v záloze ten. Tak, jo. Dvě rány ještě přežiju, to je v pohodě. Jednu zblokujem. Tak, teď to bohužel nemůžu zblokovat, což mě štve, takže musíme tady toto. A strike, howl. Haul. Já nemůžu klesnout, že jo, takže haulneme ho. Bezva. To vyšlo. Vezmeme tady toto. Ať jsme pořádně obrnění. Vezmeme zlatáčky a já bych teďka rád jakože na tu truhlu, hele. Ale někdo zřejmě nechce, aby šel na tu truhlu. Protože tady zase nemám správný chodby. Takže jdeme na El Bandita. Wow. Ten na to jde pěkně z hurta. Takže já dám asi Assault, který mi sice zblokuje, ale pořád aspoň nepřijdu o srdíčko. Unblockable to mi nevadí, protože já tě budu tady haulovat. To bych mohl zblokovat, jo. Tak, teďka dostaneš, co, slam nebo slice? Dostaneš slam. A příště dostaneš slice. Jo, tak, dobrý, v pohodě, vyhráli jsme. Tak, teďka doufám, že tam konečně bude ta správná, Wolf pelotka.
Nebo čapku. Nebo tuto. Čapku, vezmem čapku, tady tu. Tak. Tak, je tam ta správná chodba? No, skoro správná chodba. Dáme Beraula teďka pro změnu, ať furt nekosíme jenom ty bandity. Máme nějakou změnu v tom našem životě. Tak, tě asi haulnu. Tak, šup, šup, šup. Restore. Tak, to víš jo, chlapče, to ti zblokuju. Žádný restory nebudou. A slice. A příštím kole tam máme toho Swifta, takže ho můžu dorazit ještě, než na mě zautočí. A tak já myslím, že to je celkem jasný. Vezmeme shielda. Tak, už mám kompletní výbavu. To znamená, že já vlastně ani nemusím jít na tu truhlu, co? Tak půjdeme rovnou na toho. Půjdeme rovnou na něj. Nebudeme se zdržovat maličkostma. Tak. Jo, teďka šel třeba o dvě polička. A nevím teda jako kdy může, kdy nemůže. Možná když je křižovatka, tak se tam jakože musí zastavit, aby pak mohla jakoby změnit směr. Tak. Takže pojď, jdem na duel. Začneme haulem. Pěkně z ostra. Pory. Pory, tyjo, tak já ti dám Fire Blast, ten nezblokuješ. Wow, tyjo, jsem ještě dostal nějaký bonus. On je náchylný na Magic Damage. Tyjo, tak to bychom mohli restornout. Že jo, ještě mu dáme dvě rány navíc. A teďka slam a je po něm. Nebo slice, dáme obyčejný slice, tak ať si zbytečně neubližujeme. Tak a dostali jsme Black Knighta. Jak nic. Tyjo. Tak v čem je problém, ale? Tak. A tím se nám otevřel tady nový dungeon, kam se ale vydáme až někdy jindy. Dneska ne. A vy se mějte krásně a uvidíme se příště u dalšího dílu. Ahoj! This is the guild of dungeoneering all across the land are cheering. Oh, to be a dungeoneer. Across the land from far and wide, they come to the guild and want to fight. Sad to see them sliced and diced, not only once, but twice and thrice.